Dobrý den a vítejte u dalšího dílu čtenářského deníku. Dneska se podíváme na jeden životopis, bude to knížka o Franci Kafkovi od Rainera Stacha, nazvaná Kafka rané roky. Vydalo ji v lednu Argo, bude to kolika ty dneska, 8. bude to přesně měsíc, co to Argo vydalo. Já jsem o této knížce opět psal recenzi na aktualni.cz, takže odkaz na ten článek vám píchnu pod video. A tahle knížka má velký ambice, protože tohle je pouze první díl z celé trilogie. A vypadá to jako obrovská bichle, na to je velká bichle, ale zároveň Stach má co říct a zároveň ještě navíc Kafka je postava opravdu románová. Tomu je tahle knížka trošku přizpůsobená, protože ona není takový ten strohý životopis, je to lehce beletrizovaný psaní. Což je dobře, protože by to bylo k neučtení, jako takováhle trilogie složená z takhle tlustých knížek. Já jsem na to viděl reklamu v Metru, kde se psalo životopis čtivější než román, nebo něco takového. To nemusí být tak úplně pravda. Tahle ta knížka rozhodně je čtivější než třeba Kouzelný vrchol Thomase Manna, ale není tak čtivá jako Tři mušketýři. Takže je to někde na půl cesty. Ale ta snaha o beletrizaci autorova slohu je tam vidět a dělá obrovskou službu tomu životopisu. Opravdu to jako má smysl a čte se to dobře. Jak už napovídá název knížky Rané roky, autor se věnuje Kafkově narození až řekněme do prvních let jeho zaměstnání po studiu. Zároveň to bere jako hodně ze široka. Kafka tím, že pocházel z židovské rodiny, tak Rainer Stach v této knížce se zabývá třeba i situací židů v 18. 19. století. A než vlastně samotná postava Franze Kafky vstoupí do této knížky, tak uplynou desítky stran, nějaký třeba strany 60 nebo 80. Stach rozebírá pozici židů v rámci Českého království. Nebo Rakouska-Uherska, by jsme byli přesnější. Jde do takových detailů, že rozebírá třeba i popravu na Staroměstském náměstí po bitvě na Bílý hoře. Rozebírá třeba i postavení židovské komunity ve městě Osek, což je město, ze kterého pocházel Kafkův děd a otec, který potom pracoval v Praze a tam našel Kafkovou matku. Takže tahle ta knížka sama o sobě není jenom Kafka, ale je to dost popisná, dost jako obrazná sonda do života českých židů nebo německých židů, buďme konkrétnější, pražských židů a židů vlastně, kteří se pohybovali a migrovali různě na území našeho království. Ale potom v momentě, kdy už se jako s těmhle věcmi seznámíme, tak se dostaneme k životě Kafky. Ale tady bych měl vypíchnout ještě jeden moment, který je důležitý pro tu knížku, a sice ten, že Rainer, když popisuje nějaké ty historické události, aby to zasadil do kontextu té doby, ať už jako život Kafky nebo společenská situace na našem území, tak Rainer tu knížku psal ne pro český čtenáře, ale psali pro čtenáře světový nebo jako zahraniční. A tím pádem v této knížce často opakuje věci, které český čtenář má naučený, pokud dával pozor, má naučený ze základní nebo střední školy. Ty historické popisy tady od bitvy na Bílý hoře a jejich důsledků až po konflikt staročechů do Čechů a Němců a Židů, kteří se tam motali, a německého nebo rakousko-uherského parlamentu. To je vlastně víceméně jako středoškolská dějepisná látka v našem regionu. A může se stát, že ten, kdo dával velký pozor, nebo se tomu věnoval studijně třeba i na vysoké škole, nebo ho baví historie a čte populární historickou nebo odbornou literaturu, tak v této knížce hodně pasáží bude číst znovu, a navíc ty pasáže, které čte znovu, který z nás té školy,
v této knížce nejsou tak podrobní a jsou jako spíš přežvejkaný hodně, hodně laicky právě pro toho čtenáře, aby on nebyl zdržovaný 14 Francie, aby jako se aby byl prostě v pár větách seznámený s tím, co se u nás dělo. Takže může někomu připadat, že vlastně tyhle ty věci jsou v tom, v té knížce zbytečný, tyhle ty pasáže. Nejsou zbytečný, protože pro člověka, který je mimo náš region, to má obrovský smysl. Ale chápu, že Čecha určitý ty věci můžou zdržovat vlastně od jádra věci a to je právě ten život Kafky. Kafkův život je tady popsaný velmi podrobně, sice ta kniha je stavená v chronologických kapitolách, ale zároveň hodně odbíhá právě do toho vysvětlování různých souvislostí společenských a historických. Takže to opravdu není jako jedno přímý vlákno, který jde od bodu A do bodu B, respektive od narození do maturity a studia a přijmutí do zaměstnání, to vůbec ne. Hodně se klade důraz na postavy, které se okolo Kafky motaly. Nejenom o rodinu, ale jde i o služební, jde i o spolužáky, o profesory, ty taky hrajou velkou roli. A Stach jako životopisec velmi dobře pochopil, že tyhle ty postavy, které se myhly Kafkovým životem, zároveň ovlivnily hodně jeho psaní. A Stach si nehraje na nějakého literárního vědce, on je opravdu jako životopisec, který se věnuje věnuje se Kafkově životě a nevěnuje se rozboru Kafkova díla, nebo respektive pouze v náznacích, nebo fragmentech. A přesto dokáže dobře označit vlastně momenty, které se nějakým způsobem potom promítly do Kafkovy tvorby. A opět, tímhletím vypichováním on nějak nezdržuje od čtení textu souběžného. Pouze zmiňuje určitý momenty, které se v té literatuře promítly, ale už se jako nezdržuje nějakým obočováním do výkladu té literatury. Tři vložené ilustrační přílohy, které jsou v té knížce, jsou zajímavé tak jako napůl, protože jedna věc je jako vidět Kafkovy sestry, to je prostě kouzelný a je to zajímavý. Ale druhá věc, a tady se opět vracím k tomu, že ta knížka prostě není určená jako vyloženě pro Čechy. Některé ty vlastně ilustrace nebo fotky jsou v naší literatuře, v našich knížkách nebo jako v našem regionu i v učebnicích častokrát už viděný. Takže vlastně tady je třeba fotka Reachova Vetešnictví. To je strašně známá fotka, která je reprodukovaná snad v každý knížce, která se věnuje starý Praze. Jo. Takže tady opět narážíme na ten samý problém, který bude mít český čtenář při textu. A to je ten, že pokud někdo třeba má rád zmizelou Prahu a má ty knížky doma a listuje jima, tak polovina té obrazové přílohy vlastně bude složená z věcí, které on už dávno viděl. Ale opět, já osobně to vypichuji pouze jako varování před někým, koho se dotýká, aby na to bude připravený, pokud se o tu knížku zajímá. Já prostě chápu, že tahle ta knížka, jako, když si to koupí Američan, tak vidí Reachovo Vetešnictví poprvé v životě a bude v oko zlenitou fotkou, protože se k ní neměl kudy jinudy dostat. My, jako lidi z tohohle regionu, se k ní dostáváme často, že jo. Já osobně Kafku mám rád, ne z toho důvodu, abych se hrál na intelektuála, nebo abych se hrál zajímavým. Já miluju ten pražský kruh takzvaný. Mejrinka, Lepéna, Rilkeho, Kafku. A tyhle ty spisovatelé jsou moje srdeční záležitost. Právě vlastně tou starou Prahou na přelomu 19. a 20. století, kde tady byly ty okultisti a různý média a bylo to taky jako dost romantický a ta Praha měla svýho ducha. A právě autoři typu Kafky a Mejrinka a podobní tomu duchu té Prahy strašně, strašně dodávali na hutnosti. Proto já třeba se tuto knížku přečetl s velkým zájmem a v momentě, kdy se do toho Kafkova života začaly postupně dostávat i postavy nebo osobnosti z toho pražského kruhu, tak pro mě to bylo jako zase atraktivnější čtení o to víc.
nebo o to intenzivněji se mi ta knížka líbila, o to intenzivněji se mi četlo. Ale opět platí, ta knížka končí v momentě, kdy Kafka vlastně nastoupí do zaměstnání a ty první roky se pouze potácí po těch kavárnách. A myslím si, že to pravý rodeo okolo intelektuálního života, okolo těch pražských kavárn, kde se scházeli německý píšící autoři, bude asi vypíchnutý v té další knížce. Ta vyjde, nevím kdy, měla by snad vyjít ještě letos. A za sebe říkám, že já už se velmi těším. Tohle, pokud máte rádi Kafku, tuto knížku si určitě kupte, protože je takovou zlatou střední cestou mezi populárně naučným životopisem a odbornou literaturou, což je věc, která by se měla ocenit, protože tituly o Kafkovi právě jsou polarizovaný, buď to na jako skoro až bulvární životopisy, a naopak sofistikovaný profesorský rozbory literatury. Neexistuje žádný průnik mezi tím. A právě tato knížka může být takovým zadosti učiněním pro lidi, kteří tohleto hledají. Tolik za mě dneska, mějte se fajn. Čau.